Ty nevíš, kdo je Kelvin? Děláš si ze mě srandu? Tak to teda ne, kamarád. Rychlé školeníčko. Ty ho musíš poznat, že to je bez vás streamer. Pane bože! Co se lidi, já vás vítám u dnešního videa na kanále Frajer. Dneska se podíváme na nikoho jiného než na pana Kelvina, se kterým jsem měl tu čest hrát třeba hru s CSGO přímo na livestreamu. Dole v popisku, případně v komentářích, budeš mít odkaz jak na jeho Twitch kanál, tak i YouTube kanál. Oboje sleduj. Bude za to moc určitě rád. On ani neví, že tohle videjko natáčím, protože jak jistě víte, tak já si cením každého. Už bylo i video na Katie, se kterou jsem taky měl tu čest hrát a to všechno. A tím, že jsem hrál i s Kelvinem, tak by bylo dobré mu věnovat taky nějaké to videjko. Každopádně, ještě jednou Kelvine, kdyby se na tohle videjko díval, ti strašně moc děkuji za hraní, opravdu byl si skvělý. Seš jeden z těch příkladných streamerů, kteří by měli vyrůst mnohem výš než si teď. Neříkám, že nejsi vysoko, ty jsi hodně vysoko, ale zasloužil bys si zbyt ještě mnohem výš. Každopádně, kdo je Kelvin? Kelvin je prostě mladý kluk, který si chtěl splnit svůj sen a daří se mu to a vy mu samozřejmě v tom můžete pomoci, podpořit do. A případně mu dát nějaký donatík nebo followík, bude za to taky moc rád. Jedná se prostě o to, že ten mladý kluk, který si chce, jak už jsem říkal, splnit svůj sen a on si ten sen opravdu plní a dělá pro to všechno. Není to typ streamera, že se hned na někoho naštve v chatu nebo něco. Pokud dodržujete pravidla, jste milí, taky on je milý a to je samozřejmě dobře. Je to příjemný youtuber, dá se na něho prostě dívat, dá se to sledovat i hodiny ty streamy. Streamuje cca, tuším, že jestli to mám dobře okoukatelné, kolem 5 až 6 hodin, někde i déle, takže určitě je se na co dívat prostě. A vzhledem k počtu followerů, tam nemá upřímně moc lidí na tom streamu, takže bych byl moc rád, kdybyste ho navštívili a podpořili ho v číslech, protože si to neskutečně zaslouží. Já samozřejmě tímhle videem ho chci tady zviditelnit i na mém kanále, abyste věděli, že se jako Katie, tak i Kelvin. Shoda okolností, že oba začínají na káčku, že jo, ale chápete. Podpora musí být, a zvlášť když to je Kelvin. Takže ještě jednou Kelvine, děkuji moc a děkuji vám za předem za follow na tomhletom jeho Twitchi. Znovu připomínám, odkazy dole v popisku, případně ještě v komentářích je připnu, aby to bylo mnohem viditelnější. Já se s vámi v tuto chvíli loučím, ještě jednou moc děkuji Kelvine, jsi super a přeji, abys měl víc čísel i v budoucnosti. Mějte se lidi a ve zdraví, čus.